Čavole, rád vás vidím. Vítám vás u prvního dílu druhé série. Protože druhá série, nemá k tomu důvod, prostě druhá série. Jak vidíte, nezdychl jsem. Žiju, mám se dobře, ale chudák jsou furt. Nicméně mám si osobního pilota a tryskáč, kterým poletíme na východ. Dnes je velikonoční neděle, že poletíme uvařit tradiční velikonoční pokrm do míst, kde tradice ještě nezdechla. Pojdem. Dobrý den. Zdarec. Čau, vole. Tím letíme nebo tím, vole? Čím chceš? Tady tím. Ne, tady tím asi, ne? Asi jo, no. Ten kufr si dáte na klín za hlavu. To tam narvem, vole. Tam musíme nějak narvat. Nebo jsem nevěděl, ten kufr je tak velký, to dělá ta televize, vole. Kufr je normální, s tím se jezdí vole do Jugoslávie, vole. Znáš si taky? Ty nemůžeš, že? Je, sorry, ty nemůžeš jako pilot, tomu můžeš? Kdyby asi stoupnul takhle před tebe napisem, ale. Já ti ne. Posera, vole. To zvednu, ne, vole? To je na to. Bomba, vole. Čo? Pojď. Just nemůžem. My letíme do Kyjova nebo do Kyjeva? Do Kyjeva. Ne. My jsme chtěli do Kyjeva, ano. 600 metrů nad mořem a kolik metrů nad Brnem? Borci, to jsou otázky. 500, že jo? Slyší to? Slyší o to lidi? Budou to slyšet? No nadabujem. Točíme. Kolik jsme teďka vysoko? 2100, kolik to je metrů? Stopa je kolik? Já mám stopu metr. A jako rychlostí letíme. 90 uzlů. 162 km. Počkej, a uzlama lítají i lodě, ne? Dobrý, že? To je dobrý. Je Amerika, p***o. Neboj se. Nevono, vole, ty p***o. To je tlak normálně. To je tlak, vole, úplně do hlavy tlak. Taky p***o dole. Tak, tak. Ještě, že to mám vyžraný. Ne, ještě trošku. Ne, není. Jedem. Jsme to přeletěli trošku. Ještě, že tady mají tak dlouhé letiště. Říkali, na věži. Já vás vyškolím. Počkej, já jsem si odpásať. Protáhl jsem se, vole. Jsem vystoupil, vole. A jsme v Kyjevě, vole. Chtěli jsme letět na východ, tak jsme na východě. V Kyjevě. Já si pro něho půjdu. Teďka musíme, vole, na vlak. Kterým směrem tady vlak? Jo, tady vede takhle silnice a ta vede do Kyjova. Jo. Dobrý, tak jdem do Kyjova. Zdár, borci, zdár. Šťastný let. Pojď, jdem do p***e. Hodíte na nádraží? Paráda, můžeš to hodit dozadu? Hodí to dozadu, mělo by tam být místo. Jasný, tady je místa. Já tady uklidním ten bordel. A vy jste pilot? No, jak trošku, ale. Jo? A Boeinga taky řídíte? Já jsem na Boeingu. No. Hobby, takže jste dopravní pilot? No, tak autobusák bych řekl. Kdy vám to jede? Nám to jede, já to tady mám takhle napsaný na lístečku. No jo, asi to stíháme, já to takhle mám napsaný všechno. To je něco jako ta parta. Kluci v akci a podobně. Jo, my jsme takový kluci v akci. Já strmák. My jsme vlastně kluci v akci na cestách. Dívej se. Z letiště jsme přijeli na nádraží, kde nám to jede 10.32 za 4 hodiny. Takže si dáme pivo, cigo a za chvilku nám pojede vlak. Dáte si? Malýho. Ne, nedáte? Budete řídit vlak? Nejlepší hláška je, na každou žízeň se pivo vaří. Já mám pivo.
točíte? Točíme, já jo, co točíme, takový pořád, takový kopčovinu, dáme si, ne, kopanáku. Zárec. To není tak silný. Já mám ještě jednu slivovicu schovanou, víš? Chceš uvidět? Tak aby se mě to nerozbilo v tom kufru, vole, to tam může lícet, vole, toto. My potřebujeme jít, vole. Nepřečteš to po mně, vole? Hrabčovice asi, vole, zeptáme se tam, vole. Hrabčovice nebo Hradčovice? Hradčovice, je to možný? To je za chvíli, ne? Za jak dlouho? Za 20 minut. Za 20 minut? Jaká sleva nebude? Mám slevu? Tak to jste úžasná. Kolik jste říkala? Stačí to? Takže do Hradčovic nám tedy za 20 minut, jo? A tam vystoupíme, že? A pak si zase musíme koupit lístek. Na autobus, pak do Volčnova. Můžeme to koupit u vás? Dívej, mně se strašně líbí tady ten nápis. Dobrém jsme se zešli, dobrém se rozejdem. Prácho, chceš pivo? Čo, není to záviš? To chceš slivovičku? Taky ne. V dobrém jsme se sešli, v dobrém se rozejdem. Jsme v dobrým, ne? Jsme spolu dobrým, tak jdem, vole. Prosím vás, jede to do... Kam jedem? Vole, kam to jedem, řekneš mě to? Jo, vy nevíte kam. Ježišmarja, vole, to je manažer jak svině, vole. Jdete se na jízdenku, protože... Ještě nepískej, ještě nepískej, ať nepíská, no, moment. No, to ještě teda písknu já, jo. To jste dojeli sem a teď chcete z Hradiště do Hradčovic. Jo, jo. No, takže tam ne. Tam nejedete, ne. To je dobře. Jedem do toho Kyjova. Fuj, ty vole. Taky se mějte krásný svátky. Víš co, ještě, že tady je taková baba, že nám poradí, vole. Jinak já jsem, vole, v prdeli. Musíš to hlídat, jedeme do Kunratic, vole. Jo, zapamatuj si to, prosím. Já už ti to nebudu říkat víckrát, vole. To nezapamatuješ, že jdem do prdele, vole, a bude to tvoje vina. Všichni jsme měli tam, ne? Měním tam. Tam jo? Díky. Chce spíchat, vole. Pro zás jede to odsaď do Vlčnova? Nevíte. Asi jo, že? Díky. Kolik to má jet? 12, 11, vole. 12, 11. To je on? Se zeptám, že to je on. Vlčnov, to je ono. Dobrý den, jedete do Vlčnova? Tak to jedem s váma. Tak a konečně jsme dojeli na místo. Takže my vám odpoledne asi nějak tak zavoláme kolem té páté a přišli bychom se ubytovat. Prosím? Já tam na 5 hodin dojdu. Na 5 hodin tam budete, no tak super, tak my tam taky na 5 hodin dojdem. Jo, já tam na 5 hodin dojdu a je to, jo? Dobře. Tak jo, tak 5 hodin jsme domluveni, jo? Budeme se těšit. Ano, 5 hodin. Naschledanou. Tak máme ubytování u paní Jindrichové, což je tam tím směrem. Na hřbitově, ale my půjdeme tam tím směrem. Tam máme bodu, kde budeme natáčet. Hodíte nás na Vlčnovské budy? A my tam akorát jdeme. Jedete? Hodíte nás tam? No super, tak jedem. To už je ono, no. Tak, tady. Tady klidně nám to stačí, tady u té kapličky. Za málo. Tak. Jsme tady. Tak, konečně jsme tady. Jsme na Slovácku, ve Vlčnově. Tohle jsou takzvané vlčnovské búdy. V jedné z těchto bůd budeme vařit velikonoční pokrm. Já zavolám majitela chaty, jak nám tu bódu odevře a nebudeme se zdržovat, jdem vařit. Pojdem. Tady. Včera byla Bílá sobota, což znamená, že dneska je velikonoční hod boží. A do dnešního dílu jsem si pro vás připravil jarní kuřátko s velikonoční nádívkou a celerovým pyré. Zrekapitulujeme si, co všechno budeme potřebovat.
Na jarní kuřátko budeme potřebovat kuřátko, sůl, pepř, cibuli, česnek, sádlo. Budeme ho nadívat nádivkou. Na nádivku budeme potřebovat toastový chléb, vejce, máslo, muškátový ořech, sůl, kus špeku, mléko, medvědí česnek. A co by to bylo za velikonoční nádivku, kdyby tam nebyla kopřiva, takže tu musíme jít někam natrhat. Tak vole, jelikož je strmák zapomněl připomenout, že si mám natrhat kopřivy, tak je musím tady někde najít. Voda, dívej se, tady se chodí srát. Ten doma je plně funkční, vole. Vidíš to? Tady máme dřez, dívej. Všechno funguje, vole, tady všechno funguje, vole. Tady jsou. Tak počkej, já si nandu srp, tady spojám se do bod, jestli je srp. Čiže srp, je tady srp? Já potřebuji srp, vole. Srp nebo kosu, vole. Sosede, prosím vás, nemáte srp nebo kosu? Já bych potřeboval... Půjčil byste mě srp? Já bych potřeboval pár kopřiv si tady tak do nádivky, víte, jako nasekat. A to je vaša tady ta boda vedle? Jo. Tato je novější? Super, díky moc, hnedka vrátím. Pohodí. Srp a kladivo, ještě chybí kladivo, že? No jo, ale vím to teď, vole. Jsou normálně, ty jsou silnější, tady ty slovácký kopřivy jsou silnější, vole, jak ty brněnský, vole. A nejsou cítě, ať to nebolí, ne? Nebolí. Dělal jsi někdy kopřivo ve špenát? Kolik potřebuješ kopřiv na to? Se ti spaří, vole, to je jak čerstvý špenát, ten se ti taky spaří a máš to hovno. Na jednu porcu potřebuješ takovou kabelu, vole. Tak. Tak, kde jsme to skončili? Kopřivy máme a poslední věc, co k tomu budeme dělat, je celerový pyré, což potřebujeme celer, smetanu, mléko, sůl. Jde vařit. Jako první krok je to, že si nachystáme nádivku. Takže si nakrájíme toastový chleba na kostičky. Vypni to, vole, jsem se řízl, vole, ne? Proto vím, proč nechal jsi tam fráty, čo? Aby se toto nestalo. Nevči, vole, budeš se muset dokrájet. Toastový chleba máme nakrájený a opečeme si ho v troubě. Tak třeba. Je k dispozici trojkolák, ale nám stačí dvoukolák. Ale trojkolák má i troubu, takže ho využijeme. Opečeme rohlíky 10-15 minut, 150-170 stupňů. Mezi tím, co se nám opeče toastový chleba, tak si oddělím žloutky od bílku. Do větší mísy si dáme bílky, do menší mísy si dáme žloutky. Radši dám o pár vajec víc, víš? A i ze 6 by to šlo, ale dám radši víc, mám rád, když to drží, víš, trošku tak toto. Zapneme si náš slavný dvoukolák. Svítí, což znamená, že jede. Rozpálené dvoukolák máme, nakrájím si kus špeku, nebo slaniny. Slaninu máme nakrájenou, orestujeme ji a přidáme tam kousek červené cibulky. Tak a trošku, aby se nám to orestovalo, to zacáknu kapkou oleja. Jen tak trošku. Tohle jako jeden jede, vole, no. Ale to je jedno, nebudem čekat. Já mám ještě jeden záložní, co jsem dostal od fanouška a zkusím ho rozjet. Také stylové, to mě ladík teplá tam, vole, ty černý. Čiže to škoda to zasrat tady, že? Zkusím ho zapnout? Čiže ten lagrýz, vole. Když si po 5 minutách, vole, začal jakoby něco dělat. Ale mám tady nějakého nového fešáka černýho, dám šanci mu. Takže definitivně, čau. Pojď to někam do řítě. Tak mezi tím, co se nám dělá slaninka s cibulkou a restují se rohlíky, tak si nakrájím medvědí česnek a kopřivy. Z medvědího česneku beru jenom tady ty listy, ty konce neberu. Úplně stejný co u kopřiv nebo jak u špenátu. Kopřivy si operem. Vše, kdo ví, jaké pes na to chcel. Tak okapeš to jako š**na. Dáš to zpět na talíř a jdem si to obrát a překrájet. Počkej, až to budeš jet, to posereš. Trošku přesekáme, nemusí to být moc najemno, jen tak to trošku přesekat. Že se s tímhle zamíchám. Jo, tady tenhle valí, vole.
Takže tady máme nasekaný medvědí česnek a kopřivy. Čau, jsi Peťa? Zdar, Peťo. Je Peťa, je Peťa, to je majitel Bory. Zdar, zdar. Jste ho nespálí, ale to mám naleva. Naleva, je. Já jsem zvyklý, já jsem naleva stále. Hergot, na té fotce jsi měl číro. Jsem ti psal, že už jsi starý a hodný. Starý a hodný. Tak zdar, Peťo, na to ať co lidi hodní. Rolíky jsou opečeny. Z takového lavoru to dáme. Trošku to osolíme. Dáme tam kopřivy. Trošku muškátového ořechu. Trošku to takhle jako prohodím. Že se... Přidám žloutky a mlíko. Jo, aby se to trošku navlhčilo. Zalijem já jen 2-3 deci mlíka jsem dal. Tak a zamícháme. Musí to být takový vláčný, jo? Takže dali jsme 2 deci mlíka a přidáme ještě další třeba 2 deci. Co by to bylo za velikonoční nádivku bez kostky uzenýho. A červenou cibulu, tak ničemu tam neuškodí a je červená, takže to ladí trošku na barvu. Tak a znovu zamícháme. To je tak zhruba jako, jo? Takhle to musí trošku jakoby držet. Což nám drží. Ale protože jsou líné, nemám moc času, chci se ožrat, tak si vymícháme sníh z těch 8 vajíček mixérem, tyčovým. Mísa nesmí být vůbec masná, musí být úplně suchá, aby se bílky vymíchaly. Ty p***o. Tak počkej, tak to nepůjde asi. Mám strašně na p***u mísu, vole. Tak to musí, že já nemám hlubokou mísu, vole. Co nemám kde udělat, vole, viděl jsi to, vole, co to udělalo? Jo, to valí. Tak dívej se, s ním máme. Úplně lehce to promícháme. To není Karlova kliknem, to je nádivka. Velikonoční nádivku máme hotovou. Tak, nádivku máme hotovou. A jdem plnit kuřata. Vezmeš kuře. Nasolíš ho, napepříš ho, z každé strany, i zevnitř. Pojď ho podržet nějak tu svíňu. Kde se, normálně to nasolíš a i zevnitř. Kuře máme nasolený, napepřený. Kuřeta, předtím než jsme nasolili, napepřili, tak jsme je důkladně omyli. Kde se napcháš to úplně, co to jde. A i pod kůžu, jo, to dáš, to naplníš i pod kůžu. Kuřata máme naplněný, dáme je píct. Hodíme ještě pod to cibulu, aby to mělo ta šťávička úplně glanc, parádní chuť. Tak dívej se, kuře jak je naplněný, tak ho musíme trošku svázat, aby nám ta nádivka nevychcela ven. Tak, podlijeme kouskou vody a dáme píct. Zbylou nádivku, co se nám nevlezla do kuřete, upečeme bokem. Využijem toho, že máme kousky anglické. Ten, kdo má tady ten hřbet, nebo jak se tomu říká, tak to může dát do toho, jako já. Nádivku budeme mít v kuřeťu a i bokem, ten, kdo to má rád. Je tam, vole. 170 stupňů, takže těch 20 minut počítám, že to bude. U toho kuřátka to bude daleko díl, počítáme hodinu. Budeme pít pomaličku, ať je krásně šťavnatý a vláčný. Už tam něco zbylo. Tak vole, to musíš, vole, to nedáš, vole, tady toho škrabko, vole, na krumple, vole. Tak a jako poslední věc, co nám chybí, tak je celerový pyré, což je úplně jednoduchá věc, co zvládne i vaše babička nebo váš soused. Zapneme si dvoukolák, nakrájeme si cibulu najemno, kterou lehce spěníme a dáme tam nadrobno nakrájený celer. Na čím menší kousky, tím rychleji to bude hotový. Mám sát panáka? Já už jsem na káry, vole. Strašně super se mě to tady krájí, vole. Chrbátně volí, jak jsou zhrbené, vole. Takovou kudlu jako si, vole, takový prkínko, vole. Jakýsi svíňo. Na trošce sádla speníme cibulku. Tak dívej, nasypali jsme to tam. A dívej se, teďka bude střih, jo, minuta a zalijeme to vodou. Osolím to trochu. Himalajskou soli. Tak.
Takhle to zalijem ze 3/4, zadeklujem to a jdem se ubytovat. Dárek, můžu si toto schovat ještě do ledničky? Jasné. Můžu, jo? Ty vole, super. Smetana, víš jak. Tak, no hele, kuře máme v troubě. Nevím, hodina půl, dvě, já nevím, no. Gantleman. Ale vařila u Polreicha. Jsi vařila u Polreicha? Já jsem byl na kurzu. A kdo to je Polreich? To je takový jeden tady ožungr místní. Místní ožungr? No. Jsem se p***e zamotal zas. Nic. Na cestu, ne? Dáme si na cestu ještě? Tak pojď, dáme si ještě na cestu. Já mám tady, počkej, já mám tady, ale pojď sem, to ber. Já mám tady, dívej se, co já mám tady. No, to je to. Aspoň šestka. No, na ty vaše budy tady, kurva. Dáme ještě tuto a půjdem. Řetízku je? Musí. Řetízku je tam řetěz. V 5, že? Říkala. A jsou 4, bude doma? Kurva, cigára, znám Michal cigára, nemám cigára. Já nemůžu být cigára ani s košem, vole, lízdu, vole. To je tak dělaný na mě, tady ty uličky. Říkám, kdybych byl o 10 deka tlustší, tak neprodu. Chtěl jsem zubnout 10 kilo v zimě, do léta. Chybí mi už jenom 14. Pojď, jdem, vole. Pojď, máme to před celou dědinu, vole. Hodíte nás na štangli? Ne? Nepojde ptákem? To máme z kopca a pak do kopca, no. Dobrý, hodíte nás tady na hřbitov? A jo. Super. Díky. A jo. Díky moc. Na hřbitov tady. Zapálit svíčku, znáte to. No my jdeme, to je štreka jak svině, my se jdeme tady právě ubytovat a to je teplo jak nalézt. Díky, naschle, čauec. Jarda Jágr dal minulé týden 4 góly, vole. 4 góly a Kladno je v extralize, vole. Čo, fandím Kladnu, vole. FC Kladno. Co, našel bych tady paní Rychovou? Čeho? Paní Rychovou. Jo, na to ale není. Rychová. No dobrý den, paní Rychová, my voláme kvůli tomu ubytování. Jste tady někde na hřišťu? No nejsou, že jsme se domluvili na 5 hodin. Na 5 hodin, tak jo, my už jsme tady, tak my na vás počkáme. No, budete muset, no. No. Tak jo. Tak jo, no, tak jsme tady, no. Jaká nasraná, že, milá? A kolik to je, prosím tě, ten špil, nevíš? 1-0 vrem, pusme. Vlčno vede. Koliká ti jsme v tabulce? Předposlední? Nevím si k tomu, co ježíš, tak si tam vrátíš. Horčicu. A dneska už povedí dvakrát. Je, to se omlouvám, to jsme my, my se omlouváme. My se omlouváme, že jsme volali, vyvolávali, no. Ne, že jsme se domluvili na 5 hodin. Na 5 hodin, no. My jsme právě, no. Volej si tady náhodou neste. No a naši vedou 2-0. Jo. No. Tak to je dobrý, ne? Že nepotřebuje spát, tak lehneš, jak lehneš, ne? Takže tady budeme bévat? Ano. No tak to je paráda úplně. Ukážu vám, kde máte. Je trošku vysazené, ne, ty dveře, mám to nasadit? Člověče, jak kdyby tam něco hořelo a říkal, ne, do toho rýpat. Ne. Ty vole, chci zkontrolovat kuřa. Dívej se, hodinu jsme byli v prdeli, šli jsme se ubytovat a kuřa ještě není. Tak to okotíme úplně na nejvýš, na 4000. Jo, dali jsme tam 4000, dáme tam tu nádivku. To snad to za hodinu bude, vole. Dívej, celé ještě tvrdé, musí být úplně měkké, vole. Ať se to dá krásně, vole, propasírovat, vole, rozdrtit na kašu, vole. Jdem na panáka, vole. Jdem na celerový pyré. Celer máme uvařený. Koukej. Je to měkký. Sedíme si ho. Tady semka do mísy. Přidáme kousek teplýho mlíka. Nakonec přidáme smetanu. Potom máslo, dívej se. Důležitý je vymíchat to do hladka. Smyšlejat. Jak máme pyré vymíchaný, ty vole, jsem dobře zachránil, že? Tyhle tady ten kabel skurve, vole. Zjemní se to takhle máslem. Počkej, tam je jakýsi hajzel z toho másla, vole, dívej, vidíš to?
Do p***e s tím. Kde máme? Nádivku máme. Už nám chybí jenom kuře, který bude zhruba za 15-20 minut. Pojď se podívat na kuře, jak vypadá. Kuře se dělá, vole, úplně krásně, vole. No nic, hele, jdeme si dát panáka, nachystáme prostírání a za půl hoďky jdem servírovat. Oni už to táhá, jo. Zahoď ty patoky, slovácký trojbož. Já to neznám, to je pivo, víno, kořala. No, a tak vínečko ještě jdem, pěkně začneme od bílého. Začneme od bílého. A pak dáme růžové. Pak dáme růžové. A když bude ještě červený nos, tak jdeme na červené. Ale mám ještě, jo, červený nos. Tak... Já ti ten nosánek z červená, Johnny. Dáme to víno, dáme to víno. Ty vole, pěkný, tady příjemný chládek, to je fakt jak ve sklepě. Můžeme si dát také kolečko. Dáme kolečko. Kolečko? Tak to je Riesling Jelínský. Riesling Jelínský. Z 2018, tady z toho kopce. Dobré, dobré, víno. Je to víno? No je to víno. Toto je co toto? To je Hibernau. Hibernau, to je jak divadlo v Praze. Co tam říkáš? Já musím zakroužit, ne, aby se uvolnila vůně. No. Já nesnu také nezna bok. Co? Kačaj, co to ča? Daj. Kde se kuře je? Kuře poznáš, že odmontuješ nohu? A ta noha je... Takhle, vole, ukrojím kousek másla. Tak. A dívej se, to kuře dám ještě odpočívat do vypnuté troby. Dívej, trobu vypnu. Dneska mě pálili maximálně kopřivy, vole. Plekné, vole. Tady v kastrolku máme výpek z kuřete. Šťáva z celeru, jak jsme vařili celerový pyré, tak toto je šťáva. Dáme ji celou tam, vole. A z celerové šťávy a z výpeku z kuřete udáme fanfárovou, úplně bombastickou šťávu na kuře. Velikonoční. Tak ho lehce zahustíme. Jiškou samozřejmě, je to jiška. Je se takovou šťávičku krásno. A dosolím, ne? Himalajskou solo, vole, slovácký pokrm. Všechno máme hotové, jdem servírovat, protože tam stojí 6-8 hladových krků, ať jim to můžeme dát, ať se můžeme ožrat. Je tak? K té kuře. Je tady tak pod tím prsem, vole, to tak vezmu. Pire. Krásný kuře, divé. Podlím šťávou. Máme navařený a naservírovaný jarní kuřátko s velikonoční nádivkou a celerovým pyré. Já už jsem se malem tady otřel, vole, tady o tu zeď, ty vole. Už ať je to na stole. Sí, vole, chlapi. A dívej, tady mám někde servírku. Jo, pane. Dívej se na to. Míšo, Romé, pojďte, vyzerá, ready. Tak máme čekač? No pojď, ne, galánečko. Takže přátelé, dobrou chuť, na zdraví. Na zdravíčko. Za božeru snad dneska, vole. To není možné. Vynikající. Celerové pyré je výborné. Taky někdy vařím, ale máš to fakt dobře ochucený. Jo. Tam má nádivka je z medvědího česneku. A z kopří, co rostou za budu. Ty očura, ne? Nádivka. Člověče, nezlob se. Nezlobím se. No, fakt je to výborné. Jo, je to dobré. Je to dobré. Je to dobré? Jo, je to jak hledí. Kdo to vařil? Který to byl? Špička. Je to fakt dobré. Jo, tak to děkujem. Celodenní práce, není v ní več. Kapalinu nemáme. Nemáme kapalinu. Kdyby to byla kaša, není to tak dobré, ale to pyré to je, vole. Pyré dobrý, že? Cože jste, co hrlo ráčí. Hej, pětkrát zatočíš solo a je to podle chuti. Jede král. Jede král. Chudobného, ale velmi poctivého. Krála, matička na krála. Před tímto domem je pěkný oříšek. Že tento pán umí pěkně kuřátko udělat. Kurva, básní. To už já si ťuknu tady. Bacha. Vy Marou nezamnu. Zdraví. Chytni se té hru. Tady toho? Jo. No, sedla a šup. No, ty p***o. Kule se si trošku skřít. Krásná žena. Vede krásného koně a krásného muže. Že jsou krásné. Vidíš to?
už mě chce. Starosto, nalévaj! Já jsem na koni! Víš na králu, Vličnov! Pojď mě pomoct, starosto. Tak, dnešní den jsme splnili. Navařili jsme, pohostili jsme zdejší, tady v místních vličnovských bůdách. Musíme jít brzo spát, protože nás ráno čeká ještě šlupačka místních děvčic. A ráno budeme pokračovat. Pojď, jdem. Je tu druhý den, takže velikonoční pondělí, což znamená to, že místní šohajové budou šupat místní šohajky. My se na to budeme podívat. A abych nepřišel z prázdno, tak jsem se rozhodl, že udělám s sebou pár lívanců. Na lívance potřebujeme mouku, mlíko, vejce, cukr, kvasnice, špetku soli a olej na smažení. Nalezí pak ještě panáčka. A se neuzdravím, že jeden ten v non-stopu a druhý ten tady. Jako první krok je ten, že si zehřejem trošku mlíka. Zapnu dvoukola, tady tohle kolo. Zehřejem si tak 4 litra mlíka. Nesmí to být ani moc horký, ani moc studený. Musí to být, aby to vzešlo ten kvásek. Tak akorát. Dám si tam kousek mouky. Tak, hajím. Půl kila podle voka, jo. Dám si tam půlku kvasnic. Trošku osoli, špetka soli. Dám trošku cukru na ty kvasnice, aby se pohly trošku. Jo, trošku tam takhle dám. Jo, trošku tam takhle naliju. A ty to takhle trošku zamíchám. Tak a nechám to chvilku odpočnout, jo, ať se ty kvasnice hejbno. Zakryjem a nechám je odpočívat. 3-4 minutky. Trošku se to hejblo, ty kvasnice. Vidíš to? Přidám tam dvě vejce. Tak, protože to jsou to lívance, tak se to musí lít. Přidám mlíko. Dívej se, to je ta konzistence na lívance. Teď to přikryjeme utěrko a necháme vykynout na teplém místě. Tady kolem té hadice, vole, tady na tu břidlicu, to nám dívej. Tady vedle lopaty to položím na teplý místo, protože tady pálí sluníčko. Necháme to kynout 20 minut třeba. Musíme najít nějaký haluze tady. Našel jsem si 6 proutků a upletu si z toho pomlásku, vole. Sice to není nějaká vrba, nebo z čeho se to dělá? Z vrby? Jestli vezmeš gafu. Je tak. To spojíš. Tak, vole, tak. Vezmeš levý, dáš do prostřed. Bude pomláska jak bíč, vole. Jaj, už si mě to zlomil. Tak, ty vole. Mám stuhy, zavážeš, co chceš víc, máš pomlásku, máš, vole. Tak jdem dělat první lívanec, dám kapku oleja. Lívance máme hotový a jdem je rozdat. Pojdem. Kde se, no není tady krásně, vole. Jdem za děvčatama. Hory, hory, dopro, hory, dej vejco malovaný, nedáš malovaný, dej si aspoň lívanec. Dáš si, ha? Daj si, až za vodo. Hory, hory, dopro, hory. Pojď nastav tu prdel. Děkuji. Lejte si lívanec. Ne, ne, děkuji. Na já tam zkusím. Výborné. A neviděli jsme si včera v tom baru? Viděli, že jo, že jsme se šli. Jak je ta vesnice malá, jak tady všechny potkáváš? Víš, kolik jich tam plete prutama? S 8. S 8. A kolik jich tam mám? Kolik? 6, ne? Já jsem nenašel vele 8. 2, 5. Tak co, kluci, kde jsou? Tam nejsou? Tam nejsou, jo? Hergot, klapi, co jste zazvědí? Musíte to zjistit. Tam by nemohli být? Stala se nemilá situace, nemůžeme najít průvod, ale my ho nandem. Víš, kde jsou? Kolik, prý někde tam nahoře.
Kde nahoře? Tam nahoře? No, tam nahoře. Tak, po dlouhé cestě se nám zadařilo a konečně jsme ty šojáky našli. Chlapci do Štrovia nemají koně vrané, košulenky tenké, mňádra vyšívá. Ne. Neplač, Milane, plač, kubíme ti klepač, budeme ti klepač. Až se staneš plákat, budeme ti klepač. A nebo si dej Livanec. Chlapi, dejte si Livance. Daj si Livanec. Jo, dám si Livanec. Jste požrali, tak se aspoň nažerte trošku, ne? Můžu? No musíš. Do ještě dva. Je ten veliký kančo. No, dej si Livanec. Na začátku dílu jsem vám slíbil, že pojedem do míst, kde tradice ještě nezdechla. Tady to máte živě. Zažili jsme toho spoustu, ale teď už se zbalíme a půjdem dom. Čau. Mám největší. Pivo si dá někdo nebo? Pivo ne, pivo ne. Máš dobré, ty vole, já mám takovej punkovej, vole. Že to víš, víc babčina zapíjat to vodu. Počkej, tím blíž jsou babčinej prdeli a jde tak, prostě.